Anglicizmy v češtině. Používáme jich fakt hodně. Jaký například? Sorry. Například sorry, že jdu pozdě. Nebo ty jsi mi psala? Sorry, já jsem to neviděla. Já dneska nepřijdu, sorry. Anglický slova moc rádi deformujeme prefixama nebo sufixama. Takže například místo sorry můžeš taky slyšet soráč. Soráč, neviděla jsem, že jsi vypsala. Soráč, já dneska nepřijdu. Jak se to řekne normálně nebo správně česky? Promiň, promiňte, omlouvám se. Promiň, neviděla jsem, že jsi mi psala. Omlouvám se, ale já dneska nepřijdu. OMG. Některý Češi to říkají možná taky jako oh my god nebo OMG, ale myslím, že fakt často říkáme OMG. Například OMG, zase prší. OMG, to je dneska horko. OMG, tak tohle bych nikdy nejedla. Česky to řekneme asi Ježíši Kriste, Ježíši Maria, Pane Bože, něco takového. Máme hodně křesťanských alternativ. Ježíši Kriste, to je horko. Pane Bože, tak tohle bych nikdy nejedla. Skill, například, chci se naučit nějaký nový skill. Nebo ty umíš dělat stojku, tak to je fakt super skill. Taky jsem slyšela, že někdo používá slovo naskylený nebo naskylovaný. To je člověk, který má hodně skillů. Nějaký člověk může být naskylený. A myslím, že se to používá nejvíc v kontextu počítačových her. V nějaké počítačové hře postava, člověk, který má hodně skillů, je naskylený. Česky se to řekne dovednost. Ty umíš dělat stojku, tak to je fakt super dovednost. Všechny tyhle slova jsou v češtině slang, takže je používáme jenom v hodně neformálních situacích, obvykle mezi kamarády, ale když mluvím například s doktorem nebo s někým, koho dobře neznám, tak používám český ekvivalenty, ne tyhle anglicizmy. Proto u každého anglického slova ti dávám taky český ekvivalent, abys věděl nebo věděla, jak se to řekne normálně česky. A by the way, nebo taky mimochodem, tyhle slova jsou typický pro moji generaci. To znamená 30 plus, tak plus minus. Generace, které jsou mladší, například Gen Z nebo Gen Alpha, používají ještě další anglicizmy, hodně anglicizmů, který například pro někoho v mém věku prostě nejsou typický. Cool, například. Ty tvoje nový boty jsou fakt cool. Nebo ty mluvíš francouzsky, tak to je hrozně cool. Praha je fakt cool město. Česky to řekneme podle kontextu, možná hustý, super, hezký, dobrý. Například ty tvoje nový boty jsou fakt hezký. Nebo Praha je super město. Ty mluvíš francouzsky? To je fakt hustý. Někdy taky říkáme nice a fun fact. Často, když píšeme kamarádům v nějakém chatu, píšeme hodně neformálně, tak píšeme takhle nice. Já to píšu často, to je moje oblíbené slovo. Cringe. Například tohle video je trochu cringe, já vím. Sorry. Nebo ta scéna ve filmu byla dost cringe. Česky řekneme buď je to trapný, nebo
je mi z toho trapně. Například tohle video je trochu trapný. Až se na něj budu dívat, tak mi z toho bude trapně. Nebo ta scéna ve filmu byla trapná. Bylo mi z toho trapně. Guilty pleasure. Například koblihy jsou moje guilty pleasure. A co je tvoje guilty pleasure? Napiš mi do komentáře. Česky řekneme asi něco jako tajná neřest nebo tajné potěšení, ale doopravdy prostě nemáme takovou frázi, prostě neříkáme něco takového, takže asi řekneme to nějak jinak, jako celou větou. Řekneme například, koblihy mám ráda, ale vím, že bych je neměla jíst. Nebo mám moc ráda koblihy, ale stydím se za to, že je mám ráda. Fail. Ta zkouška byla totální fail. Musím ji dělat ještě jednou. Zapomněla jsem přijít na lekci. To byl fail. Česky asi obvykle řekneme, to se nepovedlo. Ta zkouška se mi fakt nepovedla. Musím ji dělat znovu. Zapomněla jsem přijít na lekci. To se mi fakt nepovedlo. Challenge. Mám challenge každý den ujít 10 000 kroků. Skočit z letadla, to by pro mě byla fakt velká challenge. Česky říkáme výzva. Mám výzvu každý den ujít 10 000 kroků. Nebo skočit z letadla, to by pro mě byla fakt velká výzva. Pain. Například můj bratr říkal, že škola je pain. Česky řekneme obvykle škola mě štve, nebo škola je otrava. Je to otrava. Ready. Tak co, už jsi ready? Můžeme jít? Jídlo je ready, tak pojďte jíst. Česky je to připravený nebo hotový. Například jídlo už je hotový, pojďte jíst. Nebo už jsi připravená, můžeme jít. A pozor, když mluvíme o člověku, říkáme, že člověk je připravený. Něco je hotový, jídlo je hotový, ale člověk je připravený nebo připravená. Hardcore. Řídit v Praze je hardcore. A rozumět Čechům, když mluví rychle česky, je taky docela hardcore. Česky řekneme těžký nebo hodně těžký, extrémně těžký. Řídit v Praze je extrémně těžký. Rozumět Čechům, když mluví rychle česky, je hodně těžký. Hodně jídel má taky v češtině původní anglický jméno. To jsou například hotdogy, cupcakey, brownie, cheesecake a myslím, že hodně dalších jídel. Tak co? Který anglicismus ti připadá nejvtipnější? A znáš nějaký další anglický slova, který my Češi používáme? Napiš mi do komentářů. Chceš se naučit praktickou češtinu, kterou lidi doopravdy používají? Podívej se na můj web a bukni si lekci. Link na web najdeš v popisku videa. Tak čau!